Johann Nikolaus Drais, otec pruské jehlovky, se narodil v rodině zámečníka a puškaře. Po vyučení se vydal do světa na zkušenou. Ve Francii se seznámil s principem zezadu nabíjených zbraní. Po návratu domů na zlepšení systému začal sám pracovat. Nejprve vymyslel nový typ zápalky pro předovky s perkusním zámkem. Potom se zaměřil na zrychlení střelby z předovek. Tady byl začátek jehlovek. Zepředu se dohlavně vkládal náboj s papírovou nábojnicí. Závěr pušky s jehlou propíchl nábojnici a roznětku. Nebezpečí nastalo, když nebyl u závěr v zadní poloze. O tom se přesvědčil sám Drais, když mu dvakrát náboj vybuchl v hlavni a těžce ho zranil. I to ho vedlo k tomu, že vymyslel u závěr, kde se nábojnice vkládala zezadu. To zrychlilo nejen střelbu, ale umožnilo nabíjet zbraň i v kleče nebo v leže. Zbraň nabízel nejen pruské, ale i rakouské armádě. Obě ho odmítly. Teprve druhý pokus u pruského vojska byl úspěšný. Podle jehly, která musela proniknout celou prachovou náplní k rozněce, se pušce říkalo jehlovka. Její předností byla rychlost střelby, nevýhodou menší dostřel a menší přesnost než u předovek. Díky tehdejší vojenské taktice, kdy útočili vojáci v sevřených šicích, se ale v pusko-rakouské válce uplatnili její přednosti. Jehlovka vynesla Draisovi šlechtický titul. Zajímavostí je, že v bitvě u Hradce Králové padl jeho blízký příbuzný. Ani jehlovka mu nepomohla. Syn Nikolase Draise továrnu přestavil na slévárnu obráběcích strojů a jeho vnuk ji prodal.